Ahoj ty lidi, dneska se budeme bavit o tématu kvantita versus kvalita. Yes? A první příklad, který tady uvedu, dáme si takové tři příklady zřejmě. První bude mobilní telefon, druhý bude oblečení a třetí bude takový všeobecný důvody. Dobré, první jsme říkali mobilní telefon. OK, mám nový mobilní telefon a je to iPhone XR v korálové barvě. Udělávám kryt, abyste všichni věděli, jaká je ta korálová barva. Korálový útes, korálová barva. Takový útes jsem ještě neviděl, ale je to prý tahle. Jo, pěkně na světlo. Tak co bych vám řekl k té barvě? No, je to z druhé ruky. Koupil jsem si ho přes Marketplace na Facebooku, jako doporučuji všem. Je to tam přehledné a vidíte prostě, od koho to kupujete. Nemám na ty překupníky. Jo, můžou být kvalitní samozřejmě, ale já to třeba osobně neuznávám úplně se tím živit, překupování zboží. A lepší, raději to mám od nějakého týpka, co se o to stará. Prostě ten jeden rok a potom si koupí nový mobil. Tak to je lepší podle mě varianta. Jo? A tu jsem vybral. Se štěstím samozřejmě, nejde to vždycky poznat. A je bez tlačítka tenhle mobil, což jsem si hodně zvykal, protože já jsem měl předtím iPhone 5S, tam je tlačítko, je to prostě malé, tohle si je velké jako kráva, jo. Notch je super na prostě aplikace, které potvrzujete stávání aplikace tím obličejem a vůbec to je to strašně rychlé, jo. Vůbec vás to neotravuje jako to tlačítko na prst, na otisk prstu. Je to strašně rychlé, doporučuji fakt to Face ID, abych byl přesný. Jo. To je v noši zabudováno samozřejmě. Doporučuji, to je super. Někdy zavází právě ten noč, ten výřez. Jo. Někdy fakt zavází. Třeba při YouTube, když máte tu aplikaci special pro ty tvůrce na YouTube, tak tam nevidíte kus náhledu. Není to dořešené úplně u všech aplikací, ale tady jsem si to všiml. Mě to tady vadilo, ale jinak zatím jsem nenašel nějaké špatné věci na tom jiné. Tak to bylo k mobilu a proč to říkám a proč jsem se ho vlastně kupoval. No, byl dražší, jo. Ne až tak drahý, jak byste si mysleli, ale byl dražší. Jo, než obyčejné mobily, co jsou na trhu. Může za to samozřejmě značka, že je to jablko a může za to, že je fakt kvalitní oproti prostě těm levnějším modelům. Samozřejmě neměl jsem v ruce všechny levnější modely, může se tam najít fakt kvalitní kus, který je zrovna levný tím, že to je prostě nová značka, která se chce prodrat, jo. Nehodnotím všechny, ale většina modelů je fakt nekvalitních, jo, těch levnějších modelů oproti tomu, co je dražší. Jo, a tady se dostáváme k těm levným věcem, které jedou na kvantitu a k těmhle dražším, které jedou na kvalitu. Jo, to už vidíte na zpracování toho mobilu, že prostě je dobře zpracovaný, přemýšleli nad tím, jak to bude fungovat a všechno je přehledně udělané, je to prostě i dobrý systém, což některé mobily s Androidem nebo bez Androidu nemají, protože mají starší verzi třeba Androidu, jo, a není to takové optimalizované za prvé a za druhé některé aplikace se vám tam sekají nebo jsou pomalejší, protože jsou právě podle mě spojeny s tou pomalejší verzi systému a nefakčí to tak rychle, jo. Třeba srovnání, jo, tenhle ten mobil má rok a můj brácha si před rokem koupil taky mobil a ten už se mu seká, už na to nadává takhle. Takže i pokud chcete mít nervy, prostě žít v pohodě bez nervů takhle, tak si kupte fakt kvalitnější věci, jo? Kvalitnější mobil. Yes? Protože fakt potom se na to bude sekat a já si prostě vysmátý prostě dělám na internetu, co chci a brácha už uvažuje koupit nového mobilu po roce. Samozřejmě některé byly vydržet 2 roky, ale iPhony říká se teda, že by měly vydržet, že mají takovou tu lhůtu 4-5 let, že vám vydrží podpora nejnovějšího operačního systému iOS, jo, u Apple. A čili to je vlastně nejnovější systém, takže všechny aplikace by vám na to měly fungovat.
což je úplně super. A samozřejmě u iOS a u Androidu je to super, že tyhle ty vlastně operační systémy mají skvělé story, z kterých můžete nakupovat fakt tunu aplikací. Jo. Jiné systémy neznám a nešel bych úplně do neznámých jiných operačních systémů. Jo. A i některé Android telefony mají prostě slabší ty Androidy. Dívat se na to, jestli podporují prostě ten nejnovější Android a takhle. Dívat se na to radši, jestli chcete fakt kvalitu. Jestli nechcete, tak kupte kvantitu, ale ne vždy se to vyplatí. Nebo vyplatí. No, jo, a vyplatí, protože ty nervy taky stojí něco. Tak, přesuneme se k oblečení. Yes. Tak, já jsem si kupoval třeba, dejme tomu, tuhle mikinu před pár roky a furt stále mi připadá, že ty šňůrky teda, jako nová. Jo, je to tím, že tady to je vyšité, jo, tady to logo je taky vyšité, takže tady se nemůže nějaký něco prostě odloupit, nějaký obrázek a je to kvalitní materiál, dobře našitý, neprostě nežmolkuje, jo, což se stává na těch nekvalitních věcech a je tam dobrý střih, bacha na to, střih je taky důležitý, jo, je tam fakt dobrý střih, cítím se v tom fajně a prostě super matroš. Některé mikiny, které si prostě člověk koupí třeba z Kiku nebo z levnějšího obchodu, tak po čase začnou žmolkovat, nejsou dobrý střih, cítíte se v tom divně úplně, jo, tady to je úplně paráda. A já jsem hodně, jakože, dělal jsem chyby, kupoval jsem si i věci, které byly asi dělané na kvantitu a poznal jsem to a věci, které jsem kupoval na kvalitu, všimněte si, třeba ve videích jsem měl, nebo mám, furt je super úplně, furt je jako nové. Bílé tričko, Adidas, modrý nápis, mám ho někde, nevím kde, ale ve videích si všimněte, že prostě už dlouhodobě ho používám, protože fakt ono je kvalitní, jo, je tam guma, zase to je udělané z gumy, jo, ten nápis Adidas. A vůbec se to neodlupuje, ta guma, je to všechno v pohodě, ten střih je dobrý, to tričko fakt udržuje bílou barvu, jo, super, super. Nítky žádné netrčí, střih je dobrý. A proto jsem si koupil i teď tričko třeba Advance, díky střihu, jo, zase to má super střih, jo. A dokonce je to L-ko a je to trošku prodloužené, čili se v tom cítím fakt dobře, jo. Že mám rád takové ty trošku prodloužené trika. Takže tak. Zase jo, super. Je vidět, že se s tím dali záležet. I bylo to trošku zase dražší než normální trička, které byste našli s putiskem. Když to je taky s putiskem, uvidíme, no, snad to vydrží. Je to Vans, mohlo by to vydržet. Zase jo, tady máme spojení značka versus to jejich zboží. Věříte značce. Jako bezznačkové zboží, které je pěkné, třeba fakt jako líbí se mi normálně i čistě jednobarevné trika, jo, líbí se mi, chtěl jsem si koupit, už jsem do toho šel třikrát a bohužel všude bylo něco špatně, jo, buď střih, nebo prostě to bylo takové divné, tak ty, nevím, mám špatné zkušenosti s tím a vždycky, když jsem si koupil něco kvalitního, tak mi to fakt vydrželo, nebo ještě jsem si vzpomněl na kalhoty, jo. Můžete natrefit na kvalitní kalhoty i bezznačkové. Tady jsem natrefil na tyhle. Jo, mají zips. A jsou fakt dobré. Sice žmolkujou, ale je to vidět, jo. Je to vidět. A jsou kvalitní v tom ve střihu. Jo, strašně mi vyhovují ty kapsy, které do nich prostě vleze všechno. Jsou prostě super, velké, a tak. A i střih dole je super. Jo, až na ty žmolky, s kterýma vlastně musíte počítat trošku, když kupujete neznačkové zboží, bohužel. A teď jsem si koupil zase Adidas kalhoty a uvidím, ale myslím si, že fakt, ten, už na tom střihu zase mám velké kapsy a takhle, sice tam není zip, jo, na zapínání, což mi vyhovuje u těch kalhot a tak. A
Věřím jim prostě, jo. Věřím prostě tomu spojení značka, že je kvalita a beznačkové zboží, že možná to vydrží rok, dva, možná ne. Takže takhle to mám. A potvrzuje se mi to v životě fakt častěji a častěji. A já se s váma loučím, tady hledím do kvalitní kamery od Sony, která má kvalitní čočky. Tak. A kvalitní mikrofon Rode, si s tím nahrávám. A prostě snažíme se dělat kvalitní videa, nebo snažím se. A někdy mi to jde, někdy ne, ale fakt se snažím. Lidi, tak čus!